myslí si... Ne, žádné takové. Já myslí si... Už mám staré ucho, tatínku, pojdeš. No, teďka to vydržíš. Teď tatínek mi potom to zopakuje. Tak nám to řekl tichého čerta, ať nám můžeš tu básničku. Já se schovám za strýca Jirku, jo? Takhle. Neboj, neboj se. Rychle povídí básničku, jo? Ne, musíš se bát. Ona je nemocná, že ona má teplotu. Tak co si Linko? Šel Janeček na kopeček, hnal před sebou. No, vidíš, no. Máte doma ovečky, že jo? Máte tě a bracha byl hodný? Jo. Jo, je to dobrý. Tak nám řekl básničku. Šel Janeček na kopeček, hnal před sebou. Ne, to už jsme slyšeli. Něco, to už je staré, to už je ohrané. Něco pěknějšího a delšího bychom chtěli od tebe. Za tu čtverku, co jsi dostal. Ty už nevíš? Aha. No, paní učitelka říkala, ne? Tak řekni něco. No delšího, co jste se učili ve škole? Neříkej, že nic. Tak nějaký vtip aspoň. Ale těžký vtip. Nějaký pekelný. Ale všechno? No, takže je český prezident, polský prezident v letadle.